Situace Jánoše Kadára byla velmi citlivá. Kadár byl taková otcovská figura pro Alexandra Dubčeka, alespoň v politickém smyslu. Dubček byl o dost mladší. Naše státní systémy si byly velmi blízké a oba politici chtěli dělat reformy a systém zlištit. Kadár si to přál také, ale chtěl, aby vše proběhlo mnohem méně nápadně. Dubček a Čechoslováci okolo změn naopak dělali velké halo. Dubček zrušil cenzuru médií, což byl opravdu revolucionářský čin. A ostatní socialistické státy z toho byly nervózní, hlavně samozřejmě Sovětský svaz, který začal vymýšlet, jak reformy zastavit. A to bylo pro Kadára vlastně dobré, protože všichni řešili Československo a nikdo se už moc nevěnoval dění v Maďarsku. Pro Kadára jste byli takový štít, clona. On chtěl, aby pokračovalo Pražské jaro a zároveň se snažil všemožně předejít válce, ozbrojenému konfliktu s vojáky. Získal se tím respekt ve východním bloku i v Sovětském svazu. Dařilo se mu to několik měsíců. Byl mediátorem mezi Dubčekem a sovětským vedením. Koordinoval jednání a snažil se vyhnout válce, a to až do srpna 1968. Yeah, he tried to coordinate and try to avoid the war. Yeah, until August. Chtěl jsem prostě napsat knihu o okupaci, ale ten první motiv byl můj osobní. Velkou roli hrála nostalgie mého dětství. Tu dobu jsem takhle zažil. Chtěl jsem zdůraznit svoje kořeny, ale zároveň jsem ho chtěl propojit s mojí současnou osobností. Bylo důležité, abych své dětství rekonstruoval, včetně té psychologické stránky a prožívání. A během toho mě napadly podobnosti mezi současnou maďarskou situací a tehdejší dobou. Tou hlavní politickou myšlenkou totiž bylo koncentrovat moc. Jánoš Kadár, maďarské socialistické politické vedení a Sovětská unie si řekli, že tohle je komunismus, proletariát a internacionalismus. Ale to nebyla pravda. Byl to jen systém středověkého vazalství. Teď je hlavní myšlenka úplně stejná. Jde o to koncentrovat moc. Jen se to schovává pod jiné výrazy jako křesťanství, nacionalismus, ale znovu to není pravda. Stejně jako Kadárova éra nebyla komunistická, ani ta současná není křesťanská. Oba systémy jsou podle mého názoru takové středověké modely. A během psaní jsem se této paralely vlastně začal bát. A toto je druhý motiv mé knihy. Yeah, maybe this is the second motive.